Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme na další velkou knížku Star Warsovských komiksů od Egmontu, tentokrát je to Darth Vader. Už tady právě vyšly první Star Warsy, kde byl Skywalker útočí a zúčtování na pašeráckým měsíce. Ty v sobě obsahovaly jakoby první dva booky komiksové série Star Wars. Tohleto se může tvářit, že to je jako její pokračování, což není tak úplně pravda. Ten Star Wars nápis je tady matoucí, protože tohleto je komiksová série Darth Vader, která se rozjela skoro paralelně s tou řadou Star Wars. V mnoha ohledech se proplítá a doplňuje se, ale můžete ji číst prakticky samostatně. Odehrává se to mezi epizodou 4 a 5. A co mi na téhleté série přijde strašně super, tak Gillen pracuje s tím, že když kouknete na epizodu 4, tak ten Vader je tam takový spíš podržtaška těch imperiálních důstojníků. A pak kouknete na epizodu 5, a tam už je pomalu jako císařova pravá ruka, který vykonává ty jeho největší příkazy a je hrozně vysoko v té hierarchii. Že jo? Což bylo čistě proto, že Vader byl po premiéře toho filmu populární a plánovali s ním víc pracovat. No ale jak se to vlastně stalo? A to nám vysvětluje Kieron Gillen v téhleté sérce, která má 4 booky plus ještě jeden crossover s tou hlavní řadou Star Wars. A že jo, začíná to ve chvíli, kdy Vader byl u toho císaře už tak trošku v nemilosti, nebo už nebyl tak jako prominentní jak dřív, a došlo k zničení Hvězdy smrti. Takže na něho kouká jako hodně skrz prsty a Vader odhaluje, že tam jsou nějaké jako plány a možnosti, že by ho nahradil na pozici toho té císařovy pravé ruky někdo jiný. A začne jednat na vlastní pěst, začne prostě jednat proti vůli císaře a rozehrávat si takovou vlastní mocenskou hru. Má to vlastně v sobě 2 knížky, v obou případech jako Vader si jede to svoje, plánuje, jak by mohl hromadit svou moc, má nad sebou neustále nějaký imperiální důstojníky, kteří ho kontrolují, což se mu vůbec nelíbí, takže přemýšlí, jak to zahrát do autu, jak je zdiskreditovat, jak je dostat třeba na svou stranu. A do toho právě tak jako zhání peníze, zhání svoji armádu, aby vlastně mohl jít někam na mise. A je to super. Většinou, když máte komik s Darthem Vaderem, tak on se tam chová jako takový terminátor, který přijde, vytáhne meč a všechny kolem zrasí. A co si budeme povídat, bývá to hezky nakreslený, ale z příběhového hlediska to kolikrát bývá nuda. Tady je to teda samozřejmě taky, ale je to právě mnohem zajímavější z toho celkového hlediska, z toho kontextu, že fakt vidíte, že ten Vader se někam posunuje, že něco plánuje a že ty okolnosti mu nejsou úplně nakloněný. Jo? Takže třeba v té druhé knížce se tam Vader zaplete do jedné operace, která připraví Imperium o prachy a pak je sám jako s jedním velkogenerálem zapojený do toho, aby odhalil ty pachatele. Že jo, a teďka ten imperiál je strašně snaživej a hledá ty stopy a Vader se musí zase nějak jako zametat, aby se na něho nepřišlo a zároveň jako, aby nepůsobil jako zrádce. Takže je to zábavný. Je tam skvělá práce s tou postavou. Plus oproti té Star Wars řadě, kde se pracovalo čistě s filmovýma postavama jako Han Luke Leia, tak Gillen tady dává tomu Vaderovi vlastně spolupracovníci doktorku Afru, asi vůbec nejzajímavější postavu, která zatím byla v tom novém kanonu vytvořena. Která je taková možná ženská verze trošku Hanna Sola, taky taková jako strašně charismatická holčina, která se hrabe ve starých droidech a má ráda zbraně. A ta je úplně nadšená, že může pracovat s Darthem Vaderem, ale zároveň ví, že je to hodně ošemetný a že stačí sebemenšení zaškobrtnutí a oni nechá udusit silou. Furt se proto snaží, aby pro něho byla důležitá a ta jejich dynamika je strašně skvělá. Jo, tam je ten chladný Vader a do toho Afra teďka vůbec neví, jak mu má říkat, jestli lorde, pane, sire. A jde tam vidět, že má takový ten trošku jako nerdkazmus, že najednou je s Vaderem, ale zároveň prostě ví, že je její život teďka strašně ohrožený a ta postava se Gillenovi fakt povedla. Pak tam ještě Gillen vytváří jakoby temnou verzi těch droidů C-3PO a R2-D2, který mě úplně nebrali. On se celkově asi snaží vytvořit takový temný předobraz té hlavní skupinky v té své srdce, jo, kdy Vader je ten kápo a Fara může být tak trošku ten charismatický Han Solo a pak tam jsou droidi, kdy C-3PO, který má tady číslo 000, tak si neustále libuje v tom, že by chtěl někoho mučit a temnej R2-D2 má v sobě všechny možné zbraně na ničení. A já nevím, oni jsou v tom příběhu, jo, ze začátku jsou fajn, ale počas se vám trošku začne lézt na nervy, když ten droid v každé větě řekne, jak by chtěl někoho mučit a jak byla ta mise nudná, protože tam nikoho nezabil.
A je to vtip, který funguje v prvních sešitech, ale obehrává se. Jinak ale je teda Darth Vader super. Super je z toho prostě, jak s tou postavou pracuje, kam to směřuje. Jsou tam některé akční scény, které jsou takový jako OK. Ty jsou už takovým tom terminátorským duchu, kdy Vader se Stormtrooper má někam na kluše a vykydlí základnu. Je třeba úvodní scéna, kdy tam jde bojovat s nějakou jako hmyzí královnou, aby získal jakousi mechanickou součástku, tak ta je taková jako průměrná. Ale když vidíte, proč to ten Vader dělá, co tím sleduje, tak hnedka to dostává jiný rozměr. Vlastně celkově ty akční scény v tom komiksu mírně skřípou, to je, nebo celý to kreslí Salvador Larocca. Má to jednoho kreslíře celý ten run a je výborný, jako má fakt majestátní dvoustránky. Vader tam vypadá správně hrozivě, vždycky mu dodává takovou tu temnou vizáž. A hodně těch stránek je právě laděných spíš do takových temnějších barev oproti té hlavní Star Wars sérce. A moc mu nejdou úplně bojové scény, když se tam střílí blasterama, jo? Kde tam pak prostě vidíte, jak tam umírají vojáci a tam pak jsou jenom takhle barevní pruhy. Tak to mě úplně nechytlo. A když se tam Vader ohání světelným mečem, tak to taky nemělo úplně takovou tu dynamiku, jakou by to mít mohlo, a jakou mají třeba jiný Star Wars komiksy. Ale v statických scénách a celkově ve vykreslení těch postav a v epických dvoustránkách tam ten Larocca jako je skvělej. Takhle. Nechci říct, že má blbý akční scény, jako orientujete se v nich, víte, co kdo dělá, když tam Vader máchá večem, tak víte, jako koho trefil, koho zabil, ale chyběla mi tam trošku ta dynamičnost. Takže za sebe Dartha Vadera rozhodně doporučuju, pokud jste předtím četli ty Star Warsy, s tím Skywalkerem útočí, tak si to užijete možná o něco víc, protože třeba, že jo, v těch Star Warsech tam Luke bojuje s Bobou Fettem, tak tady vidíte, jak si ho Darth Vader najal na toho Luka. Ale pokud jste ty Star Warsy nečetli, vezmete si jenom Vadera, myslím si, že to je v pohodě. Vlastně první knížka je o tom, že tam Vader odhaluje tady to spiknutí proti němu. V druhé knížce s tím tak nějak jako furt pracuje a dozvídá se ještě, že má syna. Což jste už jako se dozvěděli z toho Star Wars komiksu, pokud jste ho četli, a právě začíná pátrat potom po té jeho identitě, kde se vzal, jak je možný, že to před ním bylo utajený. Opět prostě výborná práce s touhletou postavou, opět to ukazuje Vadera, který je zranitelný a který najednou jako pátrá po něčem, co si myslel, že má naprosto pod kontrolou. Takže super komiks, pokud máte rádi Hvězdní války, běžte do toho, naopak pokud jste třeba Hvězdní války nikdy nevěděli, pokud tady někdo takovej je, tak od tohoto ruce pryč, protože to počítá, že to znáte, že znáte ty reály z filmu. Jo, v tom se nechytnete, pokud jste nikdy neviděli Star Warsy. Z hlediska zpracování musím vypíchnout naprosto skvělou cenu, kdy tenhle ten tlustý hardcover stojí 5 kg. Co by mohl Egmont do příště vylepšit, tak dát tam originální obálky, ty u Vadera dělal Ady Garnov, který ho můžete znát z Ironmana Extremise a jsou fakt parádní. A je velká škoda, že tady nejsou. A chtělo by to dát třeba někam na první stránky autory, že jo, ty jsou u komiksu hrozně důležitý. Tady je kreslíř a scénárista zmíněn mimo děk, jako úplně na poslední stránce. Ani tam není jasný třeba, který sešity ten a ten kreslil. To je asi všechno, co bych vám takhle k Darthu Vaderovi řekl. Budu se těšit zase příště a komiksu zdar.